dalšího videjka, jedu na kole, jste viděli na začátku, jedu na Templestein, už jsem to byl několikrát, ale v chladných období, jako na podzim a v zimě, takže bych chtěl se tam podívat, že je takhle relativně teplo, snad neteplejší den dneska. Udělal jsem si krásnou neděli na kole, výjíždku takovou menší, půjdu se podívat na tu vyhlídku do hradu Templesteinu, projdu to celé a samozřejmě vylepím tam zase nálepku. Tak za chvilku budu dole. Po cestě jsem potkal i turisty, takže tady bude asi taky dost lidí. Udělali si taky krásnou neděli. Takže to si jezdím tady takhle. Pardon. Takhle si jezdím ten kopec dolů k tomu hradu. Ale sice si přibržuju, ale i tak. Tak si vyjdu ty zázračné schody. Je to požehnání lidí, turisti, návštěvníci hradu. No tak víceméně dost lidí. Pojďme se podívat i na tu studnu, jak jsem tady byl na loni, nebo když jsem tady byl, nevím, naposledy byl jsem tady spolu vlastně s fanouškama, se Standem a s jeho synem Standem, tak je zdravím do videa, nějak přibylo kamení, ale to nevadí, projdeme to celý ten hrad a jsme tady u té studny. To je ta studna. Aha, proč, už vím proč ty kameny. Oni to tady čistí a chcou to ukázat lidem, jak to tady asi původně ve skutečnosti vypadalo. Sice je to na obrázku půdorysově, ale aspoň to vidí živě, jak to asi tak mohlo vypadat. Kromě střechy nebude asi, nevím. Ale jde vidět, že oni tady začali čistit ten hrad, ty zákouti, prostě očistit ty stěny, aby věděli, jak to tak vypadalo asi. Tak zhruba. Tady o tomhle půdorysu, zde se nacházíte, tohle to nádvoří toho hradu, no jádro je hradu. A tady jsou ty hradby, jak to vypadalo asi, tak oni to právě na obrázku moc to nejde vidět, tak oni to takhle čistí památkáři toho hradu asi. Takže jdeme dál. Jaký výhled. Jde okolí. To je super. Nic. Jdeme na druhou stranu. Hradu tam na tu vyhlídku. Ještě musím tady ty zákouti toho hradu si zopáknout a podívat se. To jsou ty schody. A pak si vyšlapneme schody až tam nahoru. Jsou tam teď zrovna lidi, taková banda lidí docela dost nahoru. Kdybychom si to nezavazali, tak zrovna i vylepím tady v tomhle nebo tam. Takže asi tady vylepím cedulku. Takže to udělám rovnou. Následovně. Máme to asi. Je tam.
Jak navštívíte hrad, tak vidíte mou značku na té cedulce. Budete vidět, že jsem tady pil. Od té doby, co jsem tady byl s těma fanouškama, se to vůbec tady nezměnil, akorát přibyly tady další ty klády, si myslím, a ubylo dřevo. Tamhle na té hromádce tady. Takže jdeme nahoru, i když jsou tam lidi. Já jsem tam jít sám, ale jsou takhle na návštěvníku, přichází. Nebudu meškat, aspoň se takhle podívám a pokoukám se krajinou. Takové dřevěné schody až nahoru. Dokonal jsem vyšlap a lidi zrovna odcházeli dolů. Tak se tady pokoukám do vyhlídkou. Pěkně jsem se zadechl na těch schodech. Prostě krása. V létě tady krása. Tady jsem byl s má fanouškama, tady někde takhle stáli. Jsme tady natáčeli se standem. A to bylo nějak v zimě. O, teď jsem tady v létě. Naštěvnost toho hradu je docela poměrně dost. Je tady dost lidí, hodně. Požehnaně dost. Využívají zrovna dobu, když je krásně sluníčko a ještě k tomu neděle. Tak vezmou své děti a vyráží na dovolenou. Teda jako na výlet takovýhle. Tady po okolí. Je takových krásných míst, jako třeba tady tohle místo. Mám nejradši. Jak zimním období, tak i letní. Tak jak jsem byl, jste viděli to video Hacova step. A teď jsem tady. Takže to je asi pro dnešek všechno z tohoto výletu. Takže půjdu zase ty schody dřevěný dolů a se s váma loučím a zase u nějakého dalšího krásného videa. Takže se mějte hezky, užívejte si krásnou neděli a zase někdy u videa. Čau.